ženy rozdělovat, se projeví na proudech. No a dnes v tom protivětilu, nevím, patří první trest, který máme zhozen, ale na tom levém jsou problémy. Ano, ten levý má dnes velké problémy a pokud chlapci nepomůžou, trošku popáno hadice, nevím. A Mlacová bojuje. Ano, jde samozřejmě o bojové velké ceny a vidíte, chlapci bojovali, každý podnik dobrý a zjistí se to až na konci roku. Čas 49.04 pro Mlacovou.